No tak já jsem se těšila, moc jsem se těšila. Já jsem tady byla před 16 lety, to neskutečně utíká, takže jsem zvědavá a těším se na setkání určitě. Nemám, to je vždycky lepší, když je to bezprostřední. No tak já bych se ho zeptala, jak se má, jak se mu daří, co teď uměleckého vytváří, co ho čeká, co rodina, takové normální lidské otázky. To, co by mě opravdu zajímalo, to já vždycky, když se s někým povídám, tak to víte. Slovo dá slovo a pak se uvidí. Moc dobře, protože tady je moc fajn tým lidí a velmi, velmi pozitivní energie. Kluci krásně si připravili Carmen, takže musím říct, že moc, moc fajn, moc jsem si to užila. Děkuju.